Komické pro mě, když někteří ekologisté nebo příslušníci strany zelených se vůbec nezajímají, co udělá lesní zvěř v takovémhle případě. Mně to osobně třeba vadí, co udělá v tomto případě. A co udělá lesní zvěř? No, lesní zvěř při takovýchhle decibelech, které jsou pouštěny do lesa, tak se přeci z toho tam může zešílet. Nám se to nezdá. Ne, já se ptám na váš názor. Zákon, takže porušeny mohly být také zákon o životním prostředí, dále zákon o ochraně přírody a krajiny, zákon o lesích ve znění pozdějších předpisů, zákon o odpadech ve znění pozdějších předpisů, zákon o ochraně veřejného zdraví, dále právní úprava pravidel silničního prostředí provozu, zákon o provozu na pozemních komunikacích, dále zákon o policii České republiky. Každý je povinen poslechnout výzvy zakročujícího policista. Každý. I já, když mi policista řekne, pane premiére, vypadněte odsud, když mě to řekne slušně, tak jako to řekli slušně tady, tak prostě já se musím sebrat a odejít. Já musím vyslechnout tuto výzvu a samozřejmě také jí splnit. Zákon číslo 140. Yeah.
time comes, the body goes to dirt. I try to smooth it out like Levert. I keep the mind alert and not revert. Right now, what is going on? We gotta